Dobrý den z Hnutí Duha. Poslední týdny byly intenzivní. Šlo totiž o budoucnost naší krajiny, která se bude utvářet skrz tzv. Strategický plán společné zemědělské politiky. Z toho do českého zemědělství a krajiny poputuje v dalších 5 letech přes 140 miliard korun. Spolu s dalšími ekologickými i zemědělskými organizacemi jsme usilovali o to, aby nová vláda ještě návrh dotací po předchozí vládě přepracovala. To se nám podařilo. Poté jsme chtěli, aby návrh dotací byl změněn tak, aby pomohl připravit naši krajinu a zemědělce na dopady klimatické změny a aby také pomohl zastavit nebezpečný úbytek ptáku nebo hmyzu. To se povedlo částečně, ale bohužel už teď se říct, že celkově ten návrh dotací tyhle problémy vyřešit nedokáže. Je tu ale ještě jedna naděje, jak to zlepšit. Podařilo se nám, že až ministerstvo zemědělství odešle návrh dotací Evropské komisi, bude se ještě pracovat na tzv. Ekoschématech. To je velký environmentální dotační nástroj, do kterého půjde až 1/5 rozpočtu společné zemědělské politiky. Návrh, který připravila předchozí vláda, byl velmi slabý, jak nakonec potvrdila i sama Evropská komise ve svých připomínkách. Zavádí takzvanou celofaremní úroveň, kdy vlastně stačí splnit jedny stejné slabé podmínky, aby bylo možné získat peníze. My jsme proto s Českou společností ornitologickou připravili vlastní návrh, který by umožnil spravedlivěji odměnit i zemědělce, kteří již šetrněji hospodaří, a ty ostatní tomu motivovat. A ministerstvo zemědělství to chce zkusit a vytvoří druhou úroveň, takzvanou nastavbovou, tak jak jsme mi navrhovali, a ta by měla být ambicioznější. Na té se na ní bude pracovat a my budeme chtít být u toho. Rádi bychom, aby ekoschémata pomohla třeba lépe ochránit naši vodu před znečištěním a pesticidy, nebo aby motivovala zemědělce k tvorbě a obnově mezí, remízku a mokřadu, které tak nutně potřebujeme do naší krajiny vrátit, anebo aby pomohla ke zmenšení monokultur, které jsou stále příliš rozsáhlé. Tak nám držte palce, ať se nám to povede. A podepište a sdílejte výzvu za zdravou a pestrou krajinu.